Byli jsme v jeden den s kolegem v práci a najednou mu říkám, kurňa, to nějaké smrataní něco hoří. Tak jsme vyběhli na dvůr a vidíme tady na dvoře velký hustý bílej dým. Najednou vidím, že z toho okna někdo volá o pomoc. David Studnica na nic nečekal, běžel pro žebřík, vylezl po něm a snažil se vylomit mříž, aby mohl 2 lidi, kteří byli uvězněni v hořícím skladu, zachránit. Tak jsem to prostě musel vyrvat ven a tak ten pán, ten už byl vlezli v tom okně, tak ten šel úplně sám, ale ta paní už tam bezvládně jakože vísela za poslední článek té mříže, tak tu jsem držel prostě do té doby, než vylezli na vrch hasiči a pomohli mě vytáhnout ven. Byla těžká, jsem byl tak nadýchaný, že prostě já jsem byl rád, že se rád, ale držel jsem ho prostě, než dojeli ti hasiči a pomohli mě vytáhnout ven. Oba zachráněné odvezla sanitka a hospitalizován musel být i David Studnica. Že přispěchal na pomoc, ale nelituje. Je prý rád, že mohl zachránit 2 lidské životy. Jako hrdina se necítí. Mal jsem se tak, jak jsem měl, si myslím správně a prostě to mě těší. Já jsem jel do práce a stál jsem vlastně v koloně, abych mohl projet křižovatkou a viděl jsem pána, jak jde směrem k nějaké paní, že ji nějak natlačil do vchodu a začal ji osahávat. Paní teda u toho křičela a zkoušela se bránit. V tu chvíli u incidentu zastavil řidič a snažil se zjistit, co se napadené ženě stalo. Útočník se mezitím dal na útěk. Daniel Ziman neváhal zastavit v koloně na blikačkách a běžel za ním, aby jej zadržel do příjezdu policie. On už tam stál u ostrůvku, že chtěl utíkat směrem k autobusovému nádraží, tak jsem si jenom před něho stoupil, říkám mu, že nemůže utíkat, že prostě počkám na policii, aby se vyřešilo to, co on udělal. Pořád jsem se mu koukal na ruce, aby na mě třeba nůž nevytáhl. Až po příjezdu policie Daniel Ziman zjistil, že pachatel, kterého zadržel, byl několikrát trestaný za násilnou trestnou činnost a také v minulosti podstoupil sexuologickou léčbu. Jako hrdina se určitě necítím. Žena čekala na malou, my jsme byli jakoby v bytě, tak jsme vycházeli na chodbu a najednou vidím, že se drží za hlavu a že nějaký blázen jí dal pěstěma a tak ona začala křičet a on začal utíkat. Michal Hrůza se bez rozhodování za útočníkem, který bezdůvodně napadl jeho ženu, rozběhl. Podle svých slov nevěděl, že předtím útočník napadl další 4 ženy a 2 děti. Jsem se snažil dohonit a to se mi povedlo, tak jsem ho složil na zem. Potom, co útočníka spacifikoval, ho držel až do příjezdu policie. Ta poté zjistila, že útočník měl v batohu 4 nože. Já myslím si, že jsem nějaký hrdina, prostě jsem udělal to, co by udělal každý. Viděli jste 3 příběhy. 3 příběhy lidí, kteří neváhali a nasadili své zdraví nebo i životy, aby pomohli druhým. O tom, kdo letos převezme cenu Michala Velíška, rozhodnete vy, naši diváci. Hlasovat můžete už teď na stránkách webu TN.cz.